My jsme se dostali ve druhé třetině pod tlak, nevyndávali jsme puky, hráli jsme v obraném pásmu a před zápasem jsme si říkali, to hází před bránu hodně. Z toho jsme dostali ty dva góly a to nás mrzelo, ale v přestávku jsme si řekli, že to doma musíme urvat a že jim nic nedarujeme. Jsme rádi, že jsme to otočili. Tady každý zápas má takovýhle vyhrocený už z minulého playoff, tak i teďka tady v té sezóně. Myslím, že to je dobře pro diváky. Je to hezký hokej nahoru dolů, my jsme to věděli už před zápasem, že to bude hezký zápas. To jsou utkání, která toho diváka musí opravdu bavit a já myslím, že všechna utkání, co jsme hráli, Filipe, že to bylo na vysoké úrovni, takže asi divák je spokojený. Já myslím, že my můžeme být s tou předvedenou hrou obou týmů můžeme být spokojení. Dobře bruslící obě dvě mužstva, dobře střílející, opravdu tam byly šance na obou stranách. My jsme po vedení 2-0 trošičku začali ztrácet v osobních soubojích, kdy jsme byli málo důrazní a z toho rezultoval potom ten pro nás nepříjemný stav 2-3. Díky bohu se nám to podařilo to utkání dovést do remízového stavu a i v tom prodloužení, kdy jsme hráli oslabení 3-4, jsme tam měli dostatek štěstí k tomu, abychom mohli to utkání potom nakonec dovést v těch nájezdech do vítězného konce. Jsme opravdu rádi a jsme šťastní, že se nám to dneska podařilo.